Tady Derek je Michal, vítám vás u tohoto 8. vlogu a o čem ten vlog bude, to jste už možná poznali z názvu, tak jedu teďka na výstavu do Prahy o Titaniku, takže běží o tom spousta reklam v televizi, takže jste to už určitě zaznamenali a rozhodl jsem se to zpracovat do tohohle videa, takže uvidíme, jak to bude probíhat, doufám, že dobře, pokusím se to nějak sestříhat a teďka aktuálně máme teda úterý 7. nebo 8. února, teďka je 7:30 dopoledne a jak vidíte, nevím jak to máme za mnou vidět, tak chumelí, vrátila se vám zima a v Praze má padat nějaký dešť se sněhem, naštěstí ta výstava je teda vevnitř, čili to by moc vadit nemělo to počasí. Tak jo, čili já to asi teďka nemusím díl prodlužovat, to by nám tohle ten úvod asi stačil a Praha se teďka bude vteřinka, pro mě teďka budou 2 hodiny cesty a asi se uvidíme, až budu na místě, tak jo, čili zase za momentík a uvidíme se v Praze. Tak jo, já jsem ještě jenom dneska zpátky. Menší oprava a není 27. ani 28. února, ale je teprve 23. února. Čas platí těch 7:30 ráno, ale ten datum jsem chtěl ještě opravit, takže je 23.2.2016. Tak jo, že jsme tady dojeli, tak tady vypadá ještě sněhem a tady už je vchod. Titanic výstava. Tak jo. A nějaká kasa, koukám. No. Já vás teda ještě poprosím po vaší levé ruce je šatna, tak ji využít, uvnitř je 24 stupňů, takže vám zima nebude. A hnedka napravo od šatny v tom menším okénku je výdej audio průvodců, tak toho si vemte určitě. Ten je nedílnou součástí celé té výstavy. Od nás je to všechno. Děkujeme.
Takže co to tu máme? Dalekohled. V roku 1890, tak to si vidím na ten text. Pěkně. Ty šrouby byly velký, tyjo. Tak vyporovnáme s těmi lidmi, dejme tomu, že ty chlapy mají 2 metry. Tak jeden list je větší. Hustý. Come to Titanic Exhibition. No? Okay. Olympic, sexterská loď. Je to problém, že nešel s námi. Nevím, kde zůstal. Tak druhá je pod tím, jak tam vidí kůl, ještě vidí. A třetí je úplně pod tím. Já bych má to taky nějakou palu. Ano, vidíte, je tady dobře. Jsou to ohromné šrouby? No a Británie, další sesterská loď. O to si pořád něco přečteme. A nejdřív... Konstrukční plány Titanic, ochraně nám vadí to světlo. Takhle... Paluba B. Olympic, paluba B. A to pod tím je co? To se asi nedozvíme, to je možná Titanic. Jasně, paluba C, paluba D, F-ko a orbo, C, orbo. A není C, orbo, takže to je jedno. Tohle jsem vám už fotil. Tady je ten model. A taky. Rozložení.
Co je tady z té místnosti asi všechno? Jdeme do další. Nějaký asi zavazadla, nějaký bedny, zásoby. Tam je Tupolová. Den mi pojď. 10. dubna 1912. Tak se to pozastavte. Kapitán James Smith. Do důchodu. Bohužel jsem už přišel. Co to je? Už to. Nedokázal jsem si představit žádnou zásadní katastrofu, která by se mohla stát na této lodi. Moderní loďařství je už překonal. Kapitán James Smith. Jasně. Den spuštění na vodu. V květnu o rok dřív byl spuštěn na vodu. Takže se stejně tak pozastavuje ten text. Konstrukce, já vlastně jdu obráceně, jo. Stavba. Tam je vzadu vidět, takže. Odstavec, druhý, změny, detaily, takhle třeba. Dávlik k tomu, z doku, jenom postavený, ale je tam trošku vidět. Ale má záď nalevo, je tam vidět. Mýty. Pak tady je o nítech. Videoklipy ze stavby. A příprava. Pěkný velký padák teda na to. Tita. Už jsme viděli tam, to modrý. A jen druhý stav. Teploměr motoru. Pokud nevím, jestli to jsou ty originály, tak to teda.
To ještě tady to. To ještě, co je? Trubička to poměru. Tady toho je mnohem víc, tady je třeba další vitrínka. Světlo. Já to tak soustřím. To je montážní spona. Používá se na chlubě na stěžně nebo je řád, jak se tam píše. A takhle vypadá. To co máme tady. Kožený kufr. Stovky pasažérů Titaniku se naladili s koženými kufry. Kromě takovýchto jednoduchých zavazadel museli mít bohatší cestující ještě zavazadla na speciální účely, například krabice na klobouky a lodní kufry. Bylo vrny asi ze dna. Pustý. To středně velké ozubené kolo se našlo na loku na zadní části mezi troskami lodi. No to, že bylo 80 let pod vodou, jako. To bylo docela dobře. Tak to čím zase za chvilku. Takže jsem ten auto, ne? Co jsem nevěděl, co je. Vítejte na Titaniku. Pak ještě tady, co se podíváme. Nástěnná lampa z první třídy. Vypadá takhle. Jo, nástěnná, jasně, že to jsou tady ty prťavy na těch stěnách. Wow. Tak, lidi, vítám vás na Titaniku. Hodně štěstí, za pár hodin se potopí. Paluba B. A 64 až asi 64. kajuta. Asi takhle to je značí. To je ta nástěnná lampa. Co to tady hraje? Jo, to si říkal, tady jsou Pavlička. Dobrý, tady ještě se dá projít. Seznam cestujících první třídy jakoby představoval soupis těch nejvlivnějších, nejmladších a nejvzdělanějších lidí z celého světa. Byla zde taková jména jako například Guggenheim, Strauss a Astor. A to máme fotit tady ty životopisy. Jako vím, že tam nebylo nic vidět, ale bohužel světla tady není a tady přece máme slavné velké schodiště. Co to je nějaký dáma, dáma. Velké schodiště, to bylo musí v tom filmu znázorněný. Ej, ta část, to schodiště. Velké schodiště na Titaniku. No, však se to... Já se pozastavte.
Já mám střese. A tak, jako to uchodím ten text. To co by zaostřilo. Mám tři životopisy. Zdobný škandlík. Okay. Tady mám asi nějaký salonek. No, tady je to víc. Škoda vybavení a příslušenství první třídy bylo provedeno tak, aby se vyrovnalo ubytování, které je poskytoval v těch nejlepších hotelích na souši. Umyvadlo pustý. Umyvadlo z kohoutky. Pružinové kohoutky na tomto umyvadle se automaticky vypínaly, takže se zabránilo plýtvání drahocennou pitnou vodou. Tady? Nočník. Mořská nemoc. Tak to je kajuta první třídy, ne salonek, ale kajuta. Co to dostavte? Dám je to mohlo dojít, když jsem viděl tu postel. To je ale pěkně vybavený, pěkně. Ta studená. Z toho pokračuje levo. Tak všechno tady teďka projdeme. Kuřárna první tří. Tak to vypadá. Počkal jsem vám k tomu postavit rovně, abyste to viděli. Tak to. No, že pak je tady to. Ozdobný okenní rám. Pěkná bříška. Kulma to je. Tako. A tak to. A hned na konickou se zlatým uzávěrem. Tady. Doba na třešňovou zubní pastu. Už to bude přečíst. Tak to.
stříbrná skleněná nádoba na práše. Nevíme jaký. A ještě jednou ta čtárna. Pouze personál, to nic. To jde jako přetuším na chvilku a ještě tady to jenom. Tak jo, zase za chvilku budu pokračovat. Budu to snědět.
Tak, pěkný pokles opět stupňů na 2 hodiny. Myslím, že to překládat nemusím tady to. A dokonce je převažený já, nevím, co to bude přečíst. Tak má napíš, jak se tam ledovec přímo před námi. Nevíš, má na tohle mám radši vyfotit. Jak ten ledovec asi úplně? Ne, tady to je od textu. Ještě jen tady ten dva kopec. Co nemůžete něco přečíst? Prostři se. Tak jdu fotit. Teďka těch fotek bude asi víc. Tak jo, tady asi. Já jsem ledovce, já jsem na to fotě. Studený to je. Překvapivě, kdo by to byl řekl. No. Já jdu pokračovat, potom na to čím tady ten film, jak se Titanic potápěl. Takže zatím. Thank you.
model přijde Titanicu, dokonce je ten stěžeň tam je zlomený. Komín je úplně v háji všechny tři. Ale to tady tady vypadá. Další místnost. Tady ještě dofotím ten zbytající, dáme těch pár textů a přesunu se zase dál. To je ta příč, kterou jsme teďka viděli. Mostková paluba. Nější pláž komína číslo 2. A vše všechno. Trhlina v trupu lodi. Elektrické nakládací jeřáby. Ještě něco. Kotle. Nakládací otvory 2, 3, číslo 2 a 3. Stěžeň, to jsem poznal stěžeň. Šachta hlavního schodiště, to je to velké schodiště. Střešní okna radiostanice. Mostková palba, to už jsme viděli. No. Tady je třeba ta trhlina. To je moc velká, přesto se tam hoďko topil. Tak. Skválně, co jsem si zapamatoval teda. Tady kdyby měl by vidět ty kotle. Nejsou. Klasika nejsou. Wow. Hustý. Jsou tady nakládací potvory. Máme tam hustková paluba, stěžeň, komíny. Tak já jdu nafotit tady ty texty. Je, on to je, ne, dobrý, není to anglicky. Tak jo, čili zase za chvilku se uslyšíme. Já tady v tom místnosti jsem skončil. Padá takhle. Tak a postupujeme zase dál, takže... Další velký množství textu. Čím jdu fotit a... Asi si užijte fotky. A na všech, co by na Titaniku rozdělení podle tříd. Koukám, že nejvíc přežilo v první třídě. Celkem 199 a zemřelo 125.
druhý 160, ten byl 168, třetí 181 a zemřelo 529, no a posádka 209 přežil a 701 zemřelo. Všechna jména, není zpětně. Jich dost. No. Koukám, že teda už tenkrát platilo a že ti nejlepší to většinou i přežili, no. Třetí třída, no. Ty vole. Spolu s posádkou největší úmrtí se páte. První, druhá, jenom takový dva malý odstavečky spodní. A ta třetí a posádka, ty poslední dva, no. Pustý. A jak jsem dostal ten lístek, tak jsem zjistil, že jsem to nepřežil, no. Spolu s nějakýma třema kamarádama jsem to tam nepřežil, takže... Já to nepřežil, no. Tak jo, čili já jdu pokračovat ve focení. Tak jo, že mám doplnit tu další místnost, jak to vypadá. Plus teda ještě tady je vitrina s nějakými osobními věcmi, košile, ponožky, no, osobními věcmi, oblečení, kalhoty tady jsou, boty a nějaký kufřík. Takže já zase postupuji do další místnosti. Ústava pokračuje. Musíme sdělit s námi své myšlenky, já se vám zapíšu. A to je další místnost. Stava. A to jsou ty housle. To z Titanicu. No. To mám zase již tak všechno, tady vyfotím. Přijď? To je přijď? Hustá přijít. Tak já či já jdu ještě fotit a nejdřív se tam zapíšu ty knížky.
Takže já vám děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte o hodnotě, rád si vaše hodnocení přečtu, aktuálně jsem tady doma, je něco kolem 5 hodin, takže nějaký, no dá se říct, 2-3 hodinky jsem tam strávil na té výstavě, takže musím říct, že to bylo fakt pěkný, tyjo, nečekal jsem, jako docela tam mě zapůsobilo, že jsem tam viděl fakt ty pravý artefakty, nejenom je nějaký kopie, ale fakt to vytažený, co bylo vytažený z jeho braku, takže já vám tady děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Omlouvám se, že některé fotky jsou tak mavý, tam toho není moc vidět, bohužel nic jsem s tím nemohl udělat. Nesměl jsem fotit s bleskem a tohle bylo to nejlepší, co jsem zvládnul. Tak, takže já vám tady ještě jednou děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy u dalšího vlogu. Ahoj!